Видно. Вона пів на хвості. Я мовка хиля, але мовка хиля. Я таки си дам алкогол рад. Nejlepší alkohol je ten, co máš zadarmo. My si budeme rozumět. Jo, no. Já nabízím. Ten odbory má tu jeho pálivou. Jo, to je šílenost. S tím ono se ultimátní. Ale mi stačí kupletice. Chuda, chte vy tam plně sám. To jsme si zlepšili tady v práci s mistrem. Mu to chutná. To tady chod. Vás čoma. Teď je vrti drfaťa! Mlem! Nom! Já patrně dělám to. Dar? Neboj se, však budeš být na YouTube. Neburu. Hele, další jde. Co to je? Já vím, taky to plácá ušima. Oh my god, ale to poznávám nějak. Já taky to znám, ale nevím, jako poznávám, ale viděl jsem to a nevím, kdo to je. Taky ne. Vypadá nějaký bílý lomba. Je, to je to srdá. To poznávám. A kdo to je? Jú, ten je zlatý. O, Sergál! Čáro! Já mám dvojitou letku teďka. A králík mrtvý. Králík umřel. Počkej, až byla u Tingu. Víš co? Jivej, to toto ne. Víš co? To, no. Kočka. Kočka. Co tady mají Olomouci prodali? Pro sebe. Větnamci to prodali ve výsledce. Já vím, ale víš co, takové já jsem to potkal minulý týden na Olomouci. Jsme si jenom na piči kolem. Co si myslíš, že jsem začal dělat? Já jsem šel bez prostředí, co si myslíš, že jsem začal dělat? Kolik ti bylo? Zdravíš, ne? Co? Zdraví královna Anglie. A jí zdravíš ty. Hahaha.
Kokok. No, no. Na kolena. A zavaží v tenku. Zavaží v tenku. Jdu si dole. Pokračuj s náma nahoru, jasně. Poprosím všechny, abychom zahájili přesun k zoo tímhle směrem. Děkuju. No co, čekaj. Ono jako se rozvaží většinou ta první a jakmile se rozvaží ta první, tak si to chvíli. Můžeme, prosím? Tak padá. Můžeme, prosím, provádět kroky směřující k posunu směrem? Táhněte dopředu. Táhněte dopředu. Pomoc.
A my to je čí? Naše. Co? Ty tady zažijí nyní vám, no? Cože? Já je na výjevdě, ty jablečný, nevím, já jsem popal. Můžu ochotnát? Že výjelčky to bude nikdy, že můžu si koupit ledovou kříště. Ledová kříště. No. Salamini. Já vytro. Dovnitř. Ještě
sorry. Papa. Marik, chceš fotit? S Verčou. Běž nebo jdeš se zastoupit. Dívej, já bych si píská na tebe. Tak pojďme, Mary. Pojďte, pokračujte s pavilončelem. Můžete se tam vyhovejte, prosím vás, ohledu na zvířatům. Někde pojďte, že ten Thank you.